Ahoj, Bédo, potřeboval bych půjčit auto. Na jak dlouho? Ráno bys ho měl zpátky. Dobrý. Počkej, pojď sem. Ale něco za něco. Hele, paní Nevěla, víš teda? Vím, manžel tráví většinu času na cestách. Přesně tak. Ona má dneska narozeniny a k ní nemůžu. A víš, jak si potrpí na takový duchaplnosti a tyhle ty volovinky. A já jsem s inteligencí na nule. Hele, tady máš 50 korun a koupíš jí velkou kytici růží. Podívej, ale musí to být růže, protože já jsem jí včera, to mi to ještě myslelo, složil báseň. Růže kláse z chůdeček, s úctou Béda Hudeček. Neblbni, to jsi složil sám, jo? Teda Bédo, ty jsi hotovej ten, básník, teda, to mu říká báseň. Čau, Bédo. Kdyby něco, jedu do Jesenice. Čau, Franky. Hledáte paní Nevělovou? Vy jste pan Hudeček, ne? No, já Hudeček vlastně... Tak máte za mladou paní přijet na konopiště. Oni tam mají nějakou slavnost a tady vám posílá pozvánku. Oni by vás tam jinak nepustili, že jo? A. Tak naschledanou. Dobře, na konopiště. Jo, rovně. Tady se tam koná nějaká slavnost. Jo, tady za zatáčkou, je tam hodně pořadatelů, tak se optejte. Fajn, dík. Moment, pardon. Já jenom na konopiště. Tak, jeď. Já víte, jenom hal a vy. Jeď! Pravda, to když tohoto typu není. Co děláte? Co pak je? Mně připadá, že ho od někud znám. Růže klásce z chudeček, s úctou Béda Hudeček.